otevřeme i tu divočinu nebo části divočiny, kde, které nejsou vysloveně, řekněme, nemohou být vystaveny třeba vlivu toho, že by tam byly přísně chráněné rostliny nebo živočichové. To znamená, otevřeme tyhle ty části a ta šetrná turistika opravdu spočívá v tom, že tam půjde třeba omezený počet lidí. Sociální demokracie a levice vůbec si z toho udělala vlajkovou loď a přestože je mnoho lidí a stále jich slyším víc, kteří říkají, že je to špatné ty poplatky rušit, tak já myslím, že už to prostě politicky nemohou stáhnout, že to projde nakonec. Já myslím, že je to hlavně škoda pro české divadlo, protože samozřejmě ta cena získala během těch let docela značný kredit, kdo ji dostal. Ten se jí chlubil, kdo jí byl nominován, ten se taky chlubil.